Kde je Ninjo? Tady. Čau Ninjo. Ahoj lidi. Čau. Hodně odebírejte Taryho, je nejlepší youtuber, nejslavnější. Dejte tady mu odběr. Bojíme se Taryho. A dejte mu like. Bojíme se Taryho. A bojíme se Taryho. Like. Hurá. Tak běžte. Tam jsou pavouci, tam nejdu. Oh yeah. Čau Tary. Čau. Kam jdeme? Hej děcka, kam jdeme? Nikleni, teďko jsme na Taryho a jsme v lese, takže nevíme. Jestli zaploutíme. Jo, co když zaploutíme? Bacha oči. Ahoj. Hej, jděte od sebe, děcka, všichni, daleko. Aha, tam je plot. Tak pojďte sem. Ne. Jak to, že je tady plot? Děcka, poslouchejte Lukyho. Já tady nás to učil. Tady to učíš. Presně. Jak přeskakovat ploty na Tarykem. Vždyť jsme tajní agenti, jak ninjové. Tady narážíme na... Schovejte se. Tam je víc křoví. Běžte, schovejte se, rychle. Úplně nenápadně. Pojďte tady, hele, tam zalezte, tam. A lehněte si. Vy si lehněte do toho příkopu. Tak kde jsou? Musíme je přepadnout. Nenápadně. Ze zálohy. A budeme řvát. Záňový. Já se jí bojím. Já se jí bojím. Běžte. Běžíme. Rejtko psivy. Běž. Formace. Vy připravte se na bitvu. Čau. Oni ví o pokladu. Nedáme vám. Zabít. Utáct. Bojujte! Jste mrtví? Asi jo? Zabij! Je, to je roztomilé! To je dobrá! Bojuje! Bum! To je ono! Jen bude! Čau! To je bitva! Já jsem tady nevinej! Vraťte mě! Poslední! Jsem mrtvej! Mrtvý! Podívejte se kolem! Nechte nás projít! Ten plázi! Stále princezny musíme chránit! Klaro, máme tamhle ještě princezny, musíme ochránit! Lidi, nevím, kdo vyhrál! Já taky nevím, kdo vyhrál! A takže jsme vyhráli? No jasně, jo. Jak jinak, že jo? Oni za nás vyhráli! Jo, šihaj! Lidi, vyhráli jsme! Ne! Já bych vyhrál toho! Bitka, kámo! To je bitka! To je řežba! Co je? Co chcete? Jo, jsem mrtvej! To je zbesilá válka! Kámo, mě ne! Jo! Podívejte se, co jste provedli. Zabili jste princezny. Nechte si poklad a nechte nás bezpečně odejít. Jo! Taryken je naše!